určitě nejsme sami, kdo má vědomí takové, jako má člověk. Diskutuje se, jestli to mají kytovci jenom, což je nejpravděpodobnější, jestli to mají sloni, pravděpodobně ano. Mají skutečně podobné vědomí, když je klient, má prostě depresi, protože má rakovinu, projde tou, tou terapií a odchází a depresi nemá a prostě znovu se může jako radovat. Ahoj, tady Dan Tržil, další díl podcastu Proti proudu a mým dnešním hostem je Jiří Horáček. Já se nemůžu upřímně dočkat, až vám pustím tenhle díl a doufám, že z něj budete stejně nadšený, jako jsem byl já. Já si opravdu živě pamatuju, jak jsme donahráli tenhle rozhovor a já jsem měl domů s úsměvem na tváři s takovým tím pocitem, že kvůli konverzacím jako tohle jsem hrozně rád, že jsem mu Proti proudu vydržel, že dodělám 7 let a že vás to baví, že mi vy umožňujete tady ty rozhovory dělat, protože je to opravdu občas neskutečný zážitek. Jiří Horáček je mezi určitými vědeckými kruhy nebo lidmi, kteří se zajímají o vědomí, psychedelika, o tom, co vlastně se v té naší hlavě děje, poměrně fenomén. Já jsem byl hrozně rád, že jsem měl tu možnost si s ním popovídat a dostat se k tématům, který podle mě nikdy jinde neříkal. Bavíme se samozřejmě o jeho výzkumu v oblasti a psychedeliky asistované terapie. On teď dělá zajímavý výzkumný projekt, kdy vlastně lidem, kteří mají depresi a zároveň rakovinu, tak dělají asistovanou terapii pomocí ketaminu a psilocybinu a má to opravdu velmi zajímavé účinky. Je neuvěřitelný slyšet, jak to vlastně funguje, co to dělá s lidma, kteří tam přijdou v úplné depresi a jakým způsobem odcházejí, co to vlastně dělá. Bavíme se o takových těch trošku těžších tématech, jako co to vlastně je vědomí, jestli ta naše teďkon debata nebo ten hype umělý inteligence třeba změnil trošku tu debatu o vědomí, jak fungují antidepresiva. Bavíme se o tom, jak Jiří Horáček byl na Ukrajině a jaký z toho měl dojmy, jak obecně funguje vlastně psychiatrické onemocnění, co dělá deprese. Já mám pocit, že vás na tenhle rozhovor možná lákám úplně špatnými tématy. Nicméně je to opravdu neuvěřitelný rozhovor. Pokud věříte Proti proudu, pokud věříte mýmu výběru hostů, což doufám, že za ty roky už trochu ano, tak tomuhle dejte šanci, protože já myslím, že z tohle budete mít zážitek. Dejte mi vědět, pokud to tak bude a já už to radši nebudu zdržovat. Jdeme na to. Jiří Horáček v Proti proudu. Já jsem hrozně přemýšlel, z které strany tohle vzít, protože vy těch témat máte hodně a některý jdou do šířky, některý jdou do hloubky. Mě trošku napadlo vzít to od možná jako trošku konce takový osnovy, co jsem měl. A to, když jsem se ptal fanoušku nebo posluchačů, co by vlastně zajímalo o vás, nebo na co se mám zeptat, tak párkrát se tam objevilo takové jako spojení AI a vědomí. A tím, že vy o vědomí docela často vyprávíte a možná snažíte se ho popsat nebo říkáte, co o něm věda ví, tak mě napadlo začít to tím, jestli vlastně ta taková ta teďko jako moderní, já nevím, jestli to říct, jako to, co se vlastně teďko skloně AI všemi druhy, jestli to pro vás něčím je zajímavý, jestli to jako té debatě o vědomí něco přidává, anebo jestli vlastně zatím vůbec. Děkuju, to je skvělá otázka, těžká na začátek, ale samozřejmě nejsem odborník na AI, ale pokusím se vám říct, co mě na tom zaujalo, na tom posledním pokroku. Zaprvé ta obrovská rychlost, že? Ty odhady, kdy vlastně prolomí nějakou magickou hranici AI, se neustále zkracovaly z desetiletí na roky a nakonec vlastně na měsíce, až to, ta GPT-3 začala fungovat. Jo? A už jako i některý předtím Chinchilla a ty další vlastně taky fungovaly pěkně. A mě na tom zaujala jednak ta rychlost toho rozvoje, jednak to, že vlastně ta stávající AI funguje na principech objevených už ve 40. letech, konkrétně Donaldem Hebbem, což byl kanadský matematik a psycholog, který působil v Halifaxu a který přišel se základním principem, jak by mohlo fungovat vlastně učení v mozku, jak by mohlo fungovat to, čemu říkáme vlastně potenciace, spojení mezi neurony. Ta jeho teorie předpokládala, že v okamžiku, kdy dva neurony jsou aktivovány současně, to znamená třeba něco slyšíme a něco vidíme, to jsou jako ty dva neurony imaginární, tak dojde k posílení jejich vazby. Jo, to znamená, narostou tam nové synapse nebo se posílí synapse i stávající. To je princip takzvaného hebovského učení. Je to věc, která byla následně objevena, že existuje v mozku, byl objevený její podklad. V roce 2000 za to padla Nobelova cena. Jmenuje se to dlouhodobá potenciace, což je přesně ten molekulární mechanismus, jak dochází k posílení vazby mezi synapsemi. A tak se učí náš mozek. A stejně tak se učí nějaká taky virtuální matice virtuálních neuronů, prostě, která se učí cokoliv.
a je to věc, která je studovaná už od 60. let. Já jsem kdysi asi před 20 lety použil velmi jednoduchou neuronální síť, aby jsme imitovali nějaké psychické poruchy a bylo to hrozně zajímavé. Ale zdaleka to prostě nemělo ten obrovský potenciál. K tomu potenciálu vlastně došlo, k tomu průlomu došlo jedna proto, že ta síť je velká, která se učí a je rozprostřená v různých někde norských jeskyních, kde jsou ty servery vlastně, na kterých to běží. A současně to bylo tím, že je obrovský materiál, ze kterého ta neuronální síť se může učit, ta AI, což je celý internet, nebo skoro celý internet, který se do ní nacpe a kterým ona se učí. A těmito dvěmi vlastně kvantitativními silovými procesy došlo k tomu, že ona prolomila nějakou magickou hranici a když tam dáme ten prompt, něco napíšeme, tak ono to vypadá, jako by odpovídal člověk. To znamená, tohle je skutečně jako naprosto fascinující věc. Otázka, kam to povede, to já pochopitelně nevím, ale není to vůbec nic nového. V principu je to prostě stará věc od 40. let jako diskutovaná, která teďka začala fungovat. Pro mě to má spoustu jako praktických implikací, jako negativních, ku příkladu, když moji spolupracovníci nebo podřízení mě pošlou nějaký text, nějaký článek a prostě nevím, jestli to napsali oni, nebo jestli to napsala AI, což je poměrně frustrující, takže pro mě se stává frustrujícím číst cokoliv, co bylo napsáno v poslední době, je to jeden z takových kolaterálních efektů, kterého jsem si všiml. Nicméně, k vaší otázce, není důvod se domnívat, že takto komplexně odpovídající systém by měl mít víc nebo méně vědomí než nějaký systém úplně jednoduchý. Jo? Ku příkladu dioda nebo nějaký jednoduchý procesor. Buď to vědomí souvisí s tím, jak jsou zapojeny neurony, anebo s tím nesouvisí. V případě, s kým souvisí, tak teoreticky prostě může mít vědomí váš iPad stejně jako GPT-4. Jo, jo. A když jste jako takhle nadhodil tu otázku, buď s tím souvisí, nebo s tím nesouvisí, souvisí vědomí s těmi neurony? Teda, no, určitě souvisí s mozkem a určitě souvisí s neurony. Ten problém spočívá v tom, že my to víme, že to souvisí. Jo, naruším nervový systém, naruším vědomí, intoxikuji nervový systém, změním vědomí a to celkem jako predikovatelnou cestou. Takže my víme, že to souvisí, ale jako to, co nevíme a fakt jako netušíme, je, jak reálně vlastně ty propojené neurony produkují nějakou úplně jinou kvalitu. Descartes řekl jinou substanci, což je to vědomí, jak to s tím souvisí, jak souvisí elektrická aktivita mezi neurony, neuropřenašeče, množství, jo, neuronů, jak to souvisí s tím hmotným substrátem, je věc, která je opravdu enigmatická, je na to celá řada samozřejmě teorií a snah, jak to prolomit, ale jak říkám, ať se na to jde tak nebo onak, zatím není nějaký jako principiální důvod se domnívat, že složitější systém by měl mít vědomí a jednodušší ne, spíš to vypadá tak, a to převažují ty vědecké názory nebo ty spekulace o tomto, že vědomí je vlastně něco, co je rozprostraněno jako po světě s tím, že jednodušší systémy mají jednodušší vědomí a složitější systémy mají vědomí složitější. To znamená, je možné předpokládat, že i relativně jednoduchý in silico, to má v počítači realizovaný model mozku, což de facto je každá neuronální síť, ať je velká nebo malá, takže nějaké protovědomí by klidně mohla mít, těžko říct. Tohle, jako když to takhle řeknete, tak já už vidím ty jako titulky, že jo, skandální jista, tak dá jako vybírat a často se to toho ty lidi chytají, mám pocit tady těch jako frází, jako že vlastně všechno může mít to vědomí, ten počítač může mít nějaký prodlání vědomí. Jak se v tom možná orientovat, co, protože že ty lidi si možná dokážou představit jenom to lidský vědomí, možná ani to ne. Jak, jako jsou nějaký úrovně vědomí v tomhle, dá se takhle kategorizovat? Určitě. Těch úrovní vědomí je víc. To základní, se kterým pracujeme, je vědomí fenomenální. Jo? Zní to složitě, ale tak složité to není. Ten termín odkazuje k tomu, že my jsme schopni vlastně fyzikální realitu, která se skládá z nějakých, dejme tomu, elektromagnetického oblnění, vlnových délek, se kterými interaguje třeba naše ucho nebo akustické vlny, se kterými interaguje střední a vnitřní ucho, převádět do nějakých jako kvalit, jo? To znamená jako do jevových kvalit.
To znamená, že my nějakou vlnovou délku převádíme na žlutou, jinou převádíme na modrou a svět se nám jeví jakoby ve svých kvalitách, což on takhle určitě nevypadá, to víme stoprocentně. To znamená, ten přechod fyzikální reality tak, jak je, jak nám říká fyzika, že by měla vypadat, do toho barevného světa, kterými prožíváme, je to, čemu se říká jako fenomenální vědomí. A dneska jednoznačně vlastně převažuje názor, že tuto kvalitu vědomí, jo, tu základní, že svět prožíváme, mají nejen lidé, ale dokonce nejen savci, ale dokonce většina obratlovců, a to sice od čelistnatých ryb výše. Konkrétně ta úvaha jde asi následujícím směrem. Je-li vědomí nějaká schopnost mapovat zjednodušeně okolní realitu, což nejspíše, nebo což skoro určitě jako je, tak by měl existovat nějaký systém mozku, kde je detekovatelná geometrie aktivity, třeba elektrické, když to měříme pomocí elektrofyziologických metod, která odpovídá geometrii uspořádání světa okolo nás. Jo? Jinými slovy, struktura fotonů, které dopadají naší sítnici, by měla nějakým způsobem izomerizovat, nebo my říkáme souviset, nebo korespondovat s geometrií toho, jak se nám aktivuje zraková kůra. Je-li tomu tak, tak lze předpokládat, a to odůvodněně, že v té zrakové kůře, kde se zpracovává ten zrakový signál, vzniká nějaká mapička, nějaký zjednodušený obraz toho světa. Trošku transformovaný, ale ne příliš. Jinak bychom narazili jako do stěny, kdybychom šli. A tento systém mapování je bez pochyby přítomen, jak říkám, u všech savců a dokonce i u většiny ryb. U mihulí ne, ale u kapra ano. Takže lze předpokládat, že jako s těmito našimi příbuznými biologickými sdílíme to základní vědomí, což je to vědomí fenomenální. Trošku složitější pochopitelně je fakt, že do toho vstupují takové věci jako jazyk, který to strukturuje, to vědomí pro nás, a vstupuje do toho otázka, kdo se do té mapy jako dívá, která tam vzniká, kdo je ten pozorovatel. Tam to je poměrně, tomu se říká jako vědomí, jako sebevědomí, nebo vědomí sebe, nebo self, nebo autonoetické vědomí, jsou různé termíny, což by teoreticky měla být jakoby ta vyšší úroveň toho vědomí, kdy já jsem schopen říct, já si uvědomuju něco, nebo já vidím, já slyším, že jo, něco. Což pochopitelně u těch ostatních živočichů my nedokážeme odhadnout, jestli to tam je nebo není, ale já osobně se domnívám, že tam jako spíš je, protože když máme někde mapu, a to víme, že ji máme u kapra, samozřejmě u veverky a dalších, a laboratorního potka, bez pochyby. Když máme někde mapu v tom mozku a to víme, kde to tam je, to se dá odhadnout, tak je vysoce pravděpodobné předpokládat, že je taky nějaký člověk, nebo nějaký, že někdo, nebo něco, co do té mapy se dívá, je schopno jako ji vyhodnotit a podle ní se chovat. To jsou teda takový, říká se nějaký tomu vědomí, o kterém se teda myslíme, že ho máme jenom jako my z těch živočichů? No, o to se vedou spory, ale ty nejvlivnější myslitele nebo jako myslitele a biologové, kteří o tom uvažují, jako předpokládají, že určitě nejsme sami, kdo má vědomí takové, jako má člověk. Diskutuje se, jestli to mají kytovci jenom, což je nejpravděpodobnější, jestli to mají sloni, pravděpodobně ano, mají skutečně podobné vědomí, s odlišnostmi, ale i vlastně vědomí obsah každého člověka je trošku odlišný od těch, co mají ostatní. A nebo jestli to ještě širší. Jo. Předpokládá se, by to mohli mít třeba krkavcovití ptáci, velmi podobné vědomí, kteří překvapivě jsou papoušci, jo, kteří překvapivě jsou mimořádně inteligentní a podobně. No. Chobotnice, další jo, příklad, který rovněž prokazují neuvěřitelné výsledky v řadě kognitivních testů a mají velmi zajímavou fyziologii. Teda. Já možná udělám takovou trošku odbočku, ale já jsem někde, já to vrátím určitě za chvíli, doufám teda, ale já jsem viděl v rozhovoru s vámi, myslím, že v Brain VR, že jste říkal, že jako z začátku vás zajímala hodně filozofie a biologie, než jste jako vlastně vklouznul do toho vašeho oboru. Kde jste začal u filozofie? Kde byl takový ten jako odrazový můstek? Jo, to je hezký dotaz. Já jsem vždycky filozofii miloval, no. Už tak jako adolescent, ne? Tak, jako to je tak v pubertě, tady náhoda, v pubertě totiž v mozku se trošku zvyšuje dopamín, což je mediátor, který nám dává pocit, že něco má nebo nemá význam, takový
jako my říkáme, že to je mediátor salience jako, jako významu, a u těch pubertálních dětí je vyšší, a proto pubertální děti mají najednou začnou číst poezii, věnovat se prostě, jo, začnou psát literaturu, jo, každý v dospívání má takový nějaký, nebo umění nějak jako začnou produkovat, a taky s tím souvisí jako potřeba nějakých přesahových věcí, takže já v pubertě jsem začal, mě začala strašně bavit filozofie a čet jsem jí a začínal jsem Wittgensteinem, jsem začínal, což je jako německý filozof, rakouský filozof, který mě strašně fascinoval, ačkoliv jsem ho v té době asi moc jako nechápal, těžko říct, ale to jako tak jsem to měl od dospívání. A baví vás to stále? Jasně, jasně, to mě baví moc. No, já jsem se totiž chtěl dostat k tomu, že mám pocit, že člověk, který studuje filozofii, že jako tak nějak zákonitě minimálně ochutná trošku z té východní filozofie. A vlastně mě napadlo, jestli je tam nějaký takový jako názorový nebo hodnotový clash s tím, že když se tady bavíme, tak já z vás jako cítím takového toho vědce a toho empiricky založeného člověka. Na druhou stranu mám pocit, že v té východní filozofii jsou takový ty, já nevím, jak se to jako nazvat SM, ale takový ty věci, které v filozofkách nejdou vysvětlit, mám pocit. No, já si nejsem jistý, jak moc, jestli tohle skutečně je princip toho, čemu říkáme východní filozofie. Já jsem, aspoň tak, jak já jsem ji porozuměl, a nejsem odborník úplně, tak já si myslím, že to, čemu říkáme východní filozofie, a většinou, kdy myslíme teda indickou, jako tady u nás, tak je nějaký jako myšlenkový směr nebo tradice zaměřená hodně na introspekci a právě na to jemné sledování toho, jak ten svět ve mně vlastně se odehrává, jak se zobrazuje. To je princip jako už od véd a tak v té indické tradici, nakonec to bylo transformováno jako do buddhismu. A tam jako není ta deita, není tam ten Bůh, že? Není to, k čemu jsi to vztahoval, vlastně je to takový jako niterné pozorování sebe sama, což je jako věc, která překvapivě v myšlení evropském se opakovaně také objevovala a s plnou silou vlastně potom ve 20. letech 20. století nastoupila v podobě takzvané fenomenologie, hlavně Edmunda Husserla, potom Heideggera a dalších jejich následovníků, a do dneška fenomenologie vlastně velmi jako vlivný směr, který vlastně říká, cokoliv, co my si o světě jako myslíme, jsou nějaké koncepty, které přišly s kulturou k nám, a abychom se dobrali toho podstatného, nebo té podstaty, tak musíme začít úplně od začátku a prostě analyzovat skutečně nějaký proud našeho vědomí, nebo proud toho, jak se nám svět vyjevuje, jak se nám jeví, proud jevení, jo? Což je přesně to, co vlastně v té Indii už říkali od nějakého, já nevím, 5. 6. tisíciletí před naším letopočtem. Jo? To je úplně stejný princip, takže nic nového a fenomenologie dneska, na ten směr, o kterém jsme hovořili, se nám objevuje i v neurovědě, protože vlastně dneska snažíme vytvořit nějaké takzvané neurofenomenologické metody, které nám umožní právě zachytit a měřit nějakou jako primordiální základní vlastně tu základní fáze toho, jak se nám vyjevuje svět v nás, jako, což je velmi sympatické mně. Takže i nějaký čakry a takovýhle věci se dají do té biologie převíst? Čakry jsou jenom jedna z věcí, je to vlastně snaha nějakým způsobem, nebo aspoň tak, jak to já chápu, byla to snaha nějakým způsobem jako napojit prožívání na vlastně periferii našeho těla, na tělo, a určitě nějakou jemnou klasifikaci senzací, které vstupují do našeho vědomí, by se dalo, kdyby se o to člověk pokoušel, nějakým způsobem překrýt prostě s tou původní vlastně teorií čaker nebo s tou anatomí těch čaker, asi by to šlo. Je to zajímavé. Já jsem trošku si jako laicky myslel, že to jsou takový dva oddělený světy, který jako skoro jako nejdou dohromady. To není úplně laický, to jsem si myslel správně. Nejde to dohromady, nebo dlouho to nešlo dohromady, ale samozřejmě ono i postupy exaktní vědy a exaktního myšlení, třeba filozofického myšlení, nakonec člověk k tomu dospěje, že prostě to, co my prožíváme, se odehrává v našem vědomí a přichází tam něco i z těla, že jo, myslím, že to nutně nemusí být v rozporu a to člověk může zůstat jako vědcem a nedělat žádné kompromisy, což já třeba osobně se snažím nedělat jako kompromisy a ustupovat věcem, které jsou dokazatelné a které jsou testovatelné vědeckými prostředky. Zajímavý. Jedno velký téma, který zrovna padlo, když se vracím i k té umělé inteligenci, co byly nábdo na nějaký debatě Společnost a my, kde to právě řešili z různých forem, a jeden z těch řečníků tam upozorňoval
na třeba jiný téma, který se podle něj vlastně neřeší, a to je nějaká epidemie duševního zdraví nebo nezdraví, on to tak nazval. Myslíte si, že něco takového je? Možná jako empiricky. No. Jsme více duševně, já nevím, jestli říct si nemocný nebo nezdraví? No, to je skvělá otázka. Jako tam, že, ale její odpověď, aby jsme byli seriózní, musí jako být z toho, jestli ujasníme, co už budeme považovat za duševní nemoc. Jako, jo, což je pozor na to. To je věc jako arbitrální, závisí to na tom, jaký zrovna klasifikační systém se používá. A jestli třeba ta konkrétní potíž nebo stížnost se dostala nebo nedostala do toho klasifikačního systému. Teď zrovna jdu k vám a měl jsem přednášku pro mediky po historii klasifikačních systémů v medicíně. A její limitaci jsem demonstroval na několika příkladech vlastně lidí, kteří zjevně trpěli nějakou i vážnou duševní poruchou a vůbec pro ně neexistuje diagnóza. Prostě ta diagnóza se nedostala do toho seznamu nebo do toho systému a pak jako těžko říct, souvisí to třeba i s forenzní, ze soudní psychiatrií. Jo. Máte soud s Breivikem byl, jo, tam nebyli schopni nějak kolik desítek znalců se shodnout, co mu vlastně bylo, jestli mu něco bylo. Normální to nebylo, ale diagnóza žádná taky na to nesedí. Jo? Takže co tím chci říct, jenom to, že to je věc arbitrální, co už budeme považovat za duševní poruchu. Nicméně, abych byl konkrétní, ty hlavní duševní poruchy, kde to je jasný, kde ta hranice je, jako je schizofrenie, maniodepresivní porucha, obsedantně kompulzivní porucha a podobně, tak to vypadá, že to jsou poruchy, které jsou, no, potíže, které jsou relativně stabilní v čase a poměrně málo závislé na nějaké sociální situaci nebo socioekonomické situaci. Schizofrenie je všude stejně 1%, ať ten stát je takový nebo onaký. A asi to bylo i v různých historických obdobích přibližně stejné číslo nebo stejné procento jako lidi, kteří tím strádali. Ale pak jsou takové jako měkčí v úzovkách potíže, jako jsou třeba lehčí deprese nebo úzkostné poruchy, které skutečně jako víc reagují na společenskou situaci, a těch tedy přibývá. To je jako jednoznačné. V posledním období, já nevím, asi 10-15 let. Těch důvodů je celá řada. Jeden z nich je to, že nějakou shodou okolností historických jsme vlastně vystaveni sérii globálních problémů, který se valí jeden na druhým. Prostě globální oteplování, migrační krize, ekonomická krize, válka, teďka. Jo. Což je jeden průšvih za druhým, na ty psychika úplně není adaptovaná, aspoň nás, v posledním období 50 let. A společným jmenovatelem těchto potíží je nejistota. No, neschopnost říct, jak to bude zítra, co bude prostě v nějakém časovém horizontu. Být schopen predikovat, co se bude dít v budoucnosti, je zcela zásadní složkou lidské psychiky, nebo vůbec nervového systému. Nervový systém je vlastně, nechci říct stroj, jo, jak mi to napadá, ale nechci, abych to tady jako zjednodušil, tak jako nemyslím, ale je to prostě systém určený pro generování, pro tvorbu predikcí. Jo, aby jsme byli dobře adaptováni, tak odhadujeme, co bude za chvíli, a když ten odhad jako funguje, my jsme ve shodě, tak to znamená, že máme dobrou představu o světě, máme dobrý model světa. Když ale nastane situace, kde ty predikce prostě nefungují, prostě to nejde, že nevíme za covidu, jestli zítra umřem, nebo naši blízký za měsíc, a jestli bude lockdown a nebude, a co bude. Jo, když nevíme, jestli zaplatíme energie nebo nezaplatíme, jestli přežijeme zimu, nebo jestli někde budeme v jedné místnosti se třást okolo bubínku, jako malých kamen. Jo, tak to jsou ta období, která způsobují nejistotu. Nejistota znamená, že nefungují predikce, prostě v důsledku toho, jak je konfigurovaná situace, a to je pro lidskou psychiku extrémně nevýhodné, vede to k tomu, čemu se říká nejistota, a nejistota je zdrojem potom celé řady psychických potíží, včetně úzkosti, tělesných problémů, nespavosti, případně depresivity. Zajímavý, jak to říkáte, protože já jsem si skoro myslel, že to není o té nejistotě, že to je o nějaký, jako asi chápu jako to porozumění světa, trošku jako mít tu mapu, a pak možná nějaká jako sebevědomí, to, že jako ačkoliv nevím třeba možná kam to půjde, takže se v tom jako, že v tom obstojím. No, že to máte pod kontrolou, no, jo, a to je ono. Jo, a když nefungují predikce, tak nemám pod kontrolou tu situaci. A nemít pod kontrolou situaci, nebo svůj život dokonce, je prostě nepříznivý.
Na druhou stranu, jako když se podíváme na ten vývoj toho světa, tak já mám pocit, že jako díky tomu zrychlování technologií a tak dále, tak spoustu jako lidí nebo víc a víc lidí má pocit, že tomu světu vlastně přestává rozumět, že jo? A že to směřuje někam, kde oni už nestačí. No přesně tak. Tak to je druhý zdroj těch problémů. Řekli jsme jeden, že jsou jako, že objektivně složitá situace. Jo, COVID, otázky se to někdo může nebo nemůže, ale prostě přišel a takhle nám to prostě zamíchalo karty. Jo? A v období COVIDu jsme prostě nebyli schopni predikovat a to se promítlo do psychiky. Takže to je jeden zdroj. Problémy reálně existující. Druhý zdroj, pochopitelně, jsou ty technologie, na které jsme také nebyli připraveni. A technologie, tak jak teďka jsou, vlastně jak teďka je udělaný digitální ekosystém, do kterého jsme všichni vrženi a který dokonce mnozí z nás jako vítají a radují se z něj, prostě přináší taky problémy. Jo? Za prvé, z podstaty fungování vlastně sítě nebo síťového uspořádání světa, propojení internetem a sociálními sítěmi, tak dochází k iluzi, dochází k posunu, že takovému, že prostě my jsme exponováni větším počtu negativních zpráv, než jsme byli kdy dřív. Jo, proč? No jednak jsou nám blíž, se nám přinesou, jako ne všechno, válka se neodehrává u nás za humny úplně, jako že by to bylo za hranicí vesnice, je to prostě daleko, ale my máme každý den před sebou, protože ji přinášejí média, jo, takže my jsme vlastně blíž těm negativním událostem, na což nebyli lidé připraveni a to je novinka posledních desetiletích, ne teď. A současně platí takové pravidlo, kterému se říká negativity bias, nebo zkreslení pro negativní zprávy, že my věnujeme větší pozornost negativním zprávám a také s větší pravděpodobností pochopitelně na sociální síti negativní nebo varovné zprávy přepošlem. Varovná zpráva je důležitá, umožňuje někomu třeba přežít, vyhnout se tomu nebezpečí, tak my ji prostě přeposílám. A tím vlastně dochází k tomu, že se pro nás ten svět ještě víc vlastně očerňuje nebo se zdá ještě černější, než je. A výsledek je ten, že prostě lidé jsou exponováni nadměrné množství špatných negativních informací a to je další jako problém. To znamená problém technologický, jo? Nebo těch nových technologií. Opět, já to nesoudím, ale mluvím o tom a taky to studujeme u nás v našem centru. Se tím zabýváme, protože to je věc, o které by se mělo mluvit, mělo by se studovat a mělo by se najít nějaký vlastně se postupy, jak případně ten dopad jako snížit, aby to nepůsobilo nepříznivě. Jestli se nepletu, tak deprese je zrovna jedna z těch nemocí, na kterou vlastně testujete tu asistovanou terapii. Je to tak? Přesně tak. Depresivní porucha je jedna z diagnóz, u které dneska se velmi intenzivně studují psychedelika, respektive, jak říkáte správně, psychedeliky, asistovaná psychoterapie. U nás taky. Proč? Nebo víte co? Protože když jsme se trošku popsali jako jeden z těch příčin, proč ty deprese vznikají. Jak je možný, že na to psychologicky asistovaná terapie funguje? Protože předpokládám, že ono to ty příčiny úplně neodstraní. Příčiny, to, že něco na mě působí negativně, až že to udělá depresi, má dvě strany. Jo, ta rovnice má dvě strany. Za prvé to, co přichází, a za druhé to, kde je práh mojí tolerability, mojí toho, co mě ještě neškodí. Jo. A to jsou jako dvě věci, které jsou v nějaké rovnováze. My běžně mluvíme psychiatry o nějaké dispozici nebo vulnerabilitě pro duševní poruchy třeba. Jo. Ta vulnerabilita znamená přesně tohle, o čem mluvíme. To je práh. Jo. To znamená nějak velký stres, u někoho způsobí depresi, u někoho ještě ne. Ten, u koho ještě ne, ten má výš práh a na to zapůsobí až větší stres. Jo, takhle to je prostě. A míra té vulnerability nebo té dispozici k té poruše, třeba k depresi nebo i k jiným, tak je daná z větší částky geneticky. Jo? Takže to je jakoby, to je jedna věc. Abychom si vysvětlili, proč psychedeliky asistovaná psychoterapie funguje u deprese, tak to musíme na to jít trošku jako ze široka a říct si, co vlastně funguje na depresi. Normálně, standardně. Od vlastně roku 1955, kdy byl objeven imipramín, máme v psychiatrii účinný nástroj na léčbu deprese, antidepresiva. No. Jenom jako vlastně, jak to laicky pochopím, to je vlastně lék, který trošku něco udělá s hormonama a vlastně s látkama v mozku, aby... Neco řekneme. Okay. Prostě, že to je jako zajímavá story. Jo. Náhodou byl objeven nějaká molekula a zjistilo se náhodou v 50. letech, že to odstraňuje depresi. Mm-hmm. Samo o sobě dobrý,
Spustilo to bouřlivý výzkum psychofarmakologie, najednou byla naděje, jo, deprese má, je různě silná, má různé podoby, ale v té nejsilnější je to vůbec největší utrpení, které existuje. Jo. Je to prostě strašné. Proto pacienti s depresí si šáhnou na život, prostě proto je to neskutečné utrpení. Takže v těch 50. letech na konci byl velký optimismus, máme najednou nástroj na to, jak léčit depresi. Měli jsme první antidepresiva. A potom teprve se začalo zkoumat, jak ta antidepresiva vlastně fungují. Jak to je možné, že měsíc podávání imipramínu nebo dalších desítek látek, co máme, jak to je možné, že to odstraní depresi. Byly různé hypotézy, postupně se to vyvíjelo. Hovořilo se o noradrenalínu, serotoninu, nedostatek serotoninu. Všechno se ukázalo, že byly nesmysly a dneska víme, že antidepresiva fungují tak, že způsobují v mozku takzvané neuroplastické změny. Velmi jednoduše. Neuroplasticita je termín, který odkazuje k tomu, jak svěžně v mozku rostou synapse. Jo, synapse, ty packy, kterými se povídají neurony, máte propojení mezi neurony, jsou synapse. Když jsme dlouho ve stresu, tak neurotoxické působení toho stresu způsobí, že těch synapsí je míň a výsledek subjektivním prožívání je deprese. Jo? Když se dají antidepresiva, tak oni stimulují růst těch synapsí, po nějaké době synapse narostou a výsledek je, že deprese odezní. Jo, tak tohle je to, co vlastně dneska si o tom myslíme. Zjednodušeně, ale v principu to takhle je. A dneska vlastně, když prožíváme tu druhou vlnu velkého zájmu o psychedelika, tak se ukazuje, že společným jmenovatelem všech látek, které působí psychedelicky, to znamená látek, které mění mysl tím charakteristickým způsobem, jako LSD, psilocybin a řada dalších látek, způsobují stejné neuroplastické změny v mozku, jako ta klasická antidepresiva, ale hned, to znamená bezprostředně. Jo, ten den toho užití a ten den následující, to znamená ne za měsíc, jako antidepresiv, ale hned. Jo. A to je věc, která doopravdy je v našem oboru paradigmatická, protože on se dlouho zdálo, že depresi je možno vyléčit až za měsíc. Měsíc potřebují ty synapsy, aby dorostly. A dneska máme nástroj, který dělá to, o kterém víme 100%, že to dělá, že ty synapsy rostou hned. Což je jeden důvod, proč se vkládá tolik naděje vlastně do psychedeliky asistované psychoterapie deprese. Tohle je ten princip. Druhá věc, ale která je zase ve hře a která se nedá úplně oddělit od toho, je ten vlastní psychologický efekt. Co dělají psychedelika? Když to člověk vezme, tak má prostě alterované myšlení, říkáme, že má prostě nějakou rozšířené vědomí nebo změnu vědomí. To je jedno, jaký termín se na to použije. Prostě vnímá tu realitu jinak. Vnímá realitu jinak, ale vnímá ji charakteristicky jinak. Je to jiný typ jinakosti, než když se opijete, nebo když se vezmete nějaký opiát, nebo stimulans, nebo je to charakteristický. A vlastností toho prožitku je to, že ta realita je nějakým způsobem jemněji granulovaná, že se skládá jako z více součástí. Jo, ta místnost okolo nás tady se skládá pro nás, z kolika, budeme počítat, skládá se z několika set věcí. Jo, mikrofony a tak dále, sklenička. A když v tom, jo, a takhle je nastavený náš mozek, takhle to jako naprahuje náš mozek, že to je několik set a ne několik miliard věcí, anebo jenom 10 třeba. Jo, je to někde mezi tím. Což je dáno tím, jak máme nastavený nervový systém. A je to věc, která je nastavená evolučně, je to pro nás, tak nám to takhle stačí, nám to takhle vyhovuje lidem, respektive takhle nám to nejvíc vyhovuje pro potřeby našich biologických předků, někdy v paleolitu. Jo. Což ale teďka je jiná situace a nebo můžeme dospět do jiné situace jako společensky a potřebujeme jako jiné nebo obohacené vidění a o tom jsou právě je ten psychologický efekt psychedelik, který pravděpodobně umožňuje jako jinak uchopit tu stávající realitu, prostě jemněji jako nagranulovat, dát menší zrno tomu obrazu reality a citlivěji s tím pracovat. Současně psychedelika umožňují naprosto odlišný úhel pohledu na třeba životní situaci, v které ten člověk je, než mu umožňuje standardní psychologické nastavení mozku. Jo. Řeknu vám příklad jenom, jestli můžu. Mm-hmm. Jo, bychom si řekli, jak to funguje. Jasně. My jsme kdysi vyšetřili nějakou skupinu dobrovolníků, které jsme intoxikovali experimentálně s nějakým cílem, zdraví lidi, psilocybínem, a něco jsme na tom studovali, rezonanci, EEG a tak.
A když jsme, a to vyšetření obsahuje psychologický nebo psychiatrický vyšetření, obsahuje taky vyšetření na abstraktní myšlení, jo, když se ptáme. Jo. A abstraktní myšlení se většinou zjednodušeně vyšetřuje tak, že někomu řekneme, prosím vás, zkuste mi vysvětlit, co znamená nějaký přísloví, jako kdybych nevěděl, co to znamená. Jo, jako kdyby malý dítě, jakože nevím, co to znamená, zkuste mi to vysvětlit. Jo, a dáte přísloví, jo, vrána k vráně se dá. Co to znamená? No, ten člověk začne odpovídat, když má správné abstraktní myšlení, tak řekne, co to znamená, prostě jo, lidi podobně smýšlející, jako dělají podobná rozhodnutí nebo něco takového. Když tomu nerozumí, když má narušený, třeba má demenci, jo, tak začne něco říkat o tom, jak chodí krmit ptáčky do parku nebo tak nějak, ale ten intoxikovaný dobrovolník, jo, dostal tuhle tu otázku a odpověděl, no to je jasný, protože jim je spolu dobře. Jo? Těm ránám. Jo? Je to prostě odpověď, která jednak je to směšný, ne? Tak jako úsměvný, ale je to natolik odlišný od toho, co by člověka napadlo. To by vás prostě, to by nenapadlo nikoho. A co tím demonstruju? Míru odlišnosti úhlu pohledu, který to umožňuje, tento nástroj, a to je ten psychologický efekt, který je ve hře. Takže ještě jednou. Naděje vkládáme do psychedelik jednak kvůli jejich psychoterapeutickému efektu, což je možnost nahlédnout jinak nějakou situaci a i jejich efektu biologickému. No nicméně, jak, nebo vysvětlete mi ještě tu roli tam toho psychoterapeuta, toho vedení, jo? Protože jako možná spoustu lidí si říká, tak, že jo, tak si teď tady někde jako dám houbičky a vlastně posílím si na pse a nahlídnu jinak na svý problémy a bude to super. Jo, dobrý dotaz. My dneska, výzkum psychedelik začal v 60. letech, a celosvětově to byl obrovský boom a značná část vlastně těch léčených, léčilo se tím kde co. Jo, pak v roce 71 se to dostalo na blacklist a zastavili se ty výzkumy a teď se v tom pokračuje. S přerušením teda desetiletí. To, co víme z té doby, jo, z těch 60. let, že když to dávalo normálně v medicínském prostředí, v bílých pokojích, z kachlíky, prostě na nemocničních postelích, tak značná část, většina, jo, většina těch léčených pacientů s různými diagnózami měly děsivé ty průběhy. Jako děsivé, jako bad tripy. Jo? V tom smyslu, že je museli sundovat z oken, chtěli vyskočit ty lidi a prostě působilo to na ně hrozně, hrozně negativně. A právě na konci 60. let postupně se vypracovával postup, jak vlastně správně ta psychedelika podat tak, aby to splnilo svůj účel, člověk prošel tou léčbou nebo tou aplikací léčebnou a současně s tím prošel, ale bez nějakého traumatu, bez nějakého děsivého prožitku. Takže část vlastně toho, čemu říkáme psychedeliky, asistovaná psychoterapie, je založena na tom, že my ty klienty vlastně učíme, jo, jak pracovat s tou vlastní intoxikací předtím, než jo, a to poměrně jako důkladně. Jo. Třeba dělám teďka studii, která se týká pacientů s depresí, kteří mají nějaké onkologické onemocnění. Jsou to prostě starší lidé, kteří nikdy o psychedelicích neslyšeli, nebo o nich slyšeli nějaké prostě nepravdivé mýty. No a tam já musím je prostě strašně důkladně připravit, aby vůbec zvládli tu vlastní intoxikaci, aby to prostě nepolekalo. Jo. Takže to je jeden důvod, proč se to podává v kombinaci s psychoterapií. Druhý důvod je právě souvisí s tím psychologickým efektem, takže ta psychedeliky asistovaná psychoterapie vlastně v té přípravné fázi se snaží správně detekovat ty oblasti, se kterými by jinakost úhlu pohledu člověka na sebe sama a svou životní situaci vlastně mohla pomoci. To má na co to sezení potom zaměřit. Jo, aby ten člověk, jo, jako teda nějaký záměr tam vlastně. Aby tam byl jako nějaký záměr, jo? Nám nejde o to, aby ten člověk měl nějaké prostě fraktálovité vize a to co to přináší. Jo. Nám jde o to, aby skutečně dospěl k nějakému jinému náhledu, nějakému originálnímu náhledu, který on sám si nemůže poskytnout, ale ani ten terapeut. A v tom spočívá ten velikánský potenciál psychedeliky asistované psychoterapie, že to kombinuje standardní psychoterapeutické postupy právě s tím poskytnutím toho jiného vhledu. Takže ještě jednou, ta terapie má tři fáze. Přípravná, kde se definuje ten problém, mapuje se život toho člověka a trénuje se ten člověk, ten klient nebo pacient, na to, aby potom dal to sezení. Pak je to sezení, kde prostě se s ním velmi důkladně pracuje,
to je taky složka, ten terapeut se snaží facilitovat ten proces tím směrem, aby to bylo zaměřeno na ten problém, kvůli kterému ten pacient vlastně to podstupuje, tu léčbu, a ne někam jinam, zaměřuje se jeho pozornost. Je to těžký tam toho člověka udržet? Je to moc těžký, je to moc těžký. Jo. To je opravdu jako je to jako, jsou na to postupy, ale člověk jako si je musí osvojit. Jo. V podstatě to vyžaduje hnedka dvě věci. Standardní psychoterapeutický trénink, jako psychoterapeutický výcvik, který trvá několik let, a na to ještě jako nadstavbu potom trénink psychedeliky asistované psychoterapie nebo nějaký kurz, aby se člověk naučil, jak pracovat s těmi látkami. Jo? A abych to dokončil, a pak je třetí fáze, takzvaná integrační, kde vlastně ty prožitky z toho sezení se kotví opět do historie toho člověka a do toho jeho psychologického problému, který léčíme. Spoustu lidí, vím, že tak jako ta otázka často bývá, a vydrží to navždy? Jako vydržej ty efekty, nebo to má nějakou jako setrvačnost a za měsíc by člověk měl jít znova? Výborný dotaz. No, takže to víme poměrně přesně. Jo. Když by se pracovalo čistě jenom s tím farmakologickým efektem té látky, to znamená, využil by se ten synapse stimulující efekt toho farmaka, tak to trvá relativně limitovanou dobu. Konkrétně třeba my děláme s ketamínem a s psilocybínem, tak v případě psilocybínu to trvá snad až 3 měsíce, ale ne déle, to nám ukazují ty studie, a v případě ketamínu to trvá týden, maximálně 2, ne déle. Jo, to je ta doba toho farmakologického efektu té látky jako antidepresiva, dejme tomu. Jo. Chceme-li to prodloužit, tak se to kombinuje vlastně s tou psychoterapií. Jo. A potom ten efekt jakoby se tím prodlužuje. Jo. Jinými slovy, my se musíme rozhodnout, jestli pracujeme, jestli hlavní důraz dáme na tu změnu náhledu, na tu změnu pohledu, úhlu pohledu, anebo na ten antidepresivní biologický efekt. Otázka, jak to dopadne, to jsou všechno věci, které dneska se intenzivně studujou, jdou do toho miliardy celosvětově, to je jako jedno z hlavních témat našeho oboru, a já tipuji, že to dopadne tak, že různé diagnózy budeme potom léčit různým režimem. U některých se bude třeba klást důraz i na opakované podání, což je možné. To asi tak to dopadne u deprese, tam ten efekt antidepresivní. U těch těžších depresí skutečně trvá 3 měsíce a pak už ne. Ale pak jsou diagnózy třeba jako úzkostné poruchy nebo různé existenciální problematika u vážně tělesně nemocných nebo umírajících. A tam vlastně ta změna náhledu se ukazuje, že přetrvává až 4,5 roku, co je zdokumentováno. Jo? To znamená de facto na furt. Já nevím, jestli můžete třeba nasdílet nějaký střípky z té péče třeba u té umírající. Jak to na ně působí? Nebo, jo, já nevím vlastně, jestli to jsou už jako nějaký hotový studie, který to, ale mě by možná zajímalo fakt jako nějaký třeba anonymní jako střípky, no, jak to lidi změní. Ten jejich náhled na tu v uvozovkách jako finální jako situaci. Pozor. Máme vlastně, u nás běží jedna studie, a ta není pro umírající, ta je orientovaná na, my říkáme, komorbidní, to znamená současně se vyskytující depresi a onkologické onemocnění. Jinými slovy, zaměřuje se na léčbu deprese, která vznikla v souvislosti s reakcí na nějakou jako rakovinu. Jo? To znamená, máme tam pacienty, kteří jsou úplně v remisi, to znamená, ta rakovina je v pořádku, je zalečená, jo? Ale pořád mají tu depresi, nebo i pacienti, u kterých ta rakovina je aktivní, nebo je prostě v relapsu, anebo jsou prostě na tom hodně, už jsou jako pokročila, no, ta prognoza je jako nějakým způsobem jako horší nebo špatná, to znamená jako různý. A takže neděláme jenom s umírajícím, aby jsme to upřesnili. Nicméně, řada studií už existuje, které pracovaly třeba skutečně už jenom s pokročilými stádiemi. A ten princip toho, jak to funguje, co se tam vlastně stane, je nesmírně zajímavý a trošku je to teda složitější, jo, ale se pokusím to vysvětlit, jestli máme chvilku. O co nám vlastně jde v životě, nebo co se, vrátíme se k vědomí, co se v tom vědomí, které je mezi náma, a tou okolní realitou, co vlastně tam, co to je to vědomí. Jo? Henri Bergson, což byl filozof francouzský, významný, přišel s mocenským obrazem, kdy říkal, nebo představou, říkal, že naše vědomí je vlastně jako série obrazů, které nám jdou před námi, jako galerie, když jsme jako série obrazů, s tím, že jeden z těch obrazů je, a Bergson píše, pro nás takový jako nejdůležitější a nejvíc nám na něm
záleží, a to je obraz nás samých. Obraz nás, našeho života a nás, každého z nás, jako jednotky, o kterou tady jde. Jo? To znamená, náš život je postaven na to, že to, o co jde primárně, jsme my. Jo? To, že jsme. Jo? My o to usilujeme, my se o to staráme, aby nám bylo co nejlíp. Fakt, že dřív nebo později tady jako nebudem, tak ten máme tendenci skotomizovat, tváříme se, že není. Máme celou řadu prostě parádních jako psychologických obranných mechanismů, které nám umožňují nevidět to, že náš život je konečný. Nicméně tu konečnost, tu smrt, která nás čeká, máme někde na pozadí, prostě za zády a furt tam straší a způsobuje nám to, čemu říkal Heidegger angst, takový jako trvalý, prostě jako zúzkostňující pocit. Jo, což je naše vlastnost, je to naše bytostní určení, jsme to my a tak to je. Jo. V okamžiku, kdy člověk nějak vážně nemocný, nějakou životohrožující diagnózou, tak ty psychologické mechanismy, které normálně nám umožní přežívat fakt naší smrtelnosti, prostě přestanou fungovat, už to nejde. Prostě máme prognózu, nebo máme diagnózu vážnou, nebo dokonce špatnou prognózu, nebo nejistou. Jo, stačí. A člověk se propadá do deprese. Jo. Aby jsme mu mohli pomoct, tak v podstatě musíme dělat s tím základním, a to je to, o co jde. Řekli jsme si, jde o obraz nás samých, jako jednotku, o kterou pečujeme a na který záleží, je fakt naší existence. Tento fakt je ohrožen. Takže to, co pomáhá, co umožňují ta psychedelika jako nahlédnout, je to, že ten základ, o který mohlo jít, by mohlo být i něco jiného, než teda já, Jiří Horáček, jo, nebo Dan. Jo. Že by mohlo být něco jiného, něco širšího. A co širšího, už si tam každý potom může doplnit sám. Jo. Nemluvím teďka o nějakých jako spirituálních, nebo nemluvím jenom o nějakých spirituálních nebo religiózních prožitcích, ale ono stačí, když člověk nahlédne toho, že to, o co tady jde, je třeba proud genů, který krze mě procházejí prostě v průběhu, jako já jsem součástí něčeho širšího, součástí evoluce, součástí lidského rodu, součástí proudu života. A já jsem to součást, sice konečná, ale součást, má mi to dává nějakým způsobem trvalost a jistotu toho, že můj život je smysluplný i přesto, že je konečný a ten konec v mém případě, jsem nemocnej, tam přijde ten klient, nějakým způsobem je třeba jako víc aktuální. Jo. Tady to, co, a to je to, čemu podle mě by se mělo říkat jako rozšířené vědomí. Je to skutečně to, že se jako rozšíří kontext, uvnitř kterého já uchopuju ten fakt, já jsem. Jo, jo. Nejde jenom o mě, jde i o nějaký jako proces. Jo? Jinými slovy, a tohle to, co říkám, jo, možná zní trošku jako banálně, ale kdyby to člověk jako přijal jako do nitra, do srdce, tak to začne fungovat samozřejmě, jo, protože on to jako dává smysl. No a toto je věc, kterou na psychologické rovině ta psychedelika jako přináší, a to velmi, velmi často, nebo dokonce spolehlivě, když se s tím správně pracuje. A tohle je to vlastně třeba, na čem je založená ta psychedeliky asistovaná psychoterapie tělen z těch vážných, jakoby vážných diagnóz. Jo, takže jak to vypadá konkrétně, ten střípek jste chtěl. Jo? Přijde klient, přijde klient, má prostě depresi, protože má rakovinu, projde tou terapií a odchází a depresi nemá a prostě znovu se může jako radovat. On se vlastně nic nezměnilo, tělesný stav je furt stejný, ale ten pacient začne chodit na jógu, starat se o zahradu, začne meditovat, jo? A vlastně umožňuje to normální prožívání, protože zase něco dává smysl. Jo? A dává smysl právě jakoby ten proces, na který umožňuje ta látka jako nahlídnout. Dá se tady to uvědomění nabít jenom třeba tím, že to pozorujete? Jako, no jasně. Dalo vám to třeba být? Jako no víte, jasně. Co s tím člověk musí projít sám, anebo jenom to, když vidí, jak tady to vědomí nabíde jako 100 lidí, tak si vlastně říká, jako, nebo ono říkat si něco jiného trošku, než to jo. Jako si zvědomit, jo? Jo, určitě to si myslím, že to je možný nabít, tak o tom je taky, jste zmínil tady východní tradici, no tak to je přesně o tomhle. Jo, akorát, aby člověk udržel svoji mysl jako otevřenou, abyste držel nějakou samátu, nějakou meditaci otevřenosti, která je o tom. Jo, to je velmi podobný. A psychedelika poskytují to, co poskytují některé typy východní meditace, tak musíte na to trénovat, mít učitele, které vás to učí a roky trénovat, což mnoho lidí na to nemá, anebo na to nemá čas, jo, což jsou tyhle ty vážně nemocní.
Vy jste zmínil ten psilocybin a ketamin. Liší se nějak ty léčební účinky tohodle? Nebo předpokládám, že ve světě se i dost to LSD dál zkoumá? No, prosím vás, takže... To je takový tři asi jako nejznámější. Jo. No, ten ketamin zase tak moc jako jinde jako známý není a dlouho známý jako nebyl. Jo. Takže psychedelika, klasická psychedelika, kam patří třeba psilocybín, LSD, meskalín a další, jsou látky, které primárně působí přes serotonergní systém. A to je jako mechanismus jejich účinku. Jsou si do značné míry podobné v té fenomenologii, v těch stavech, které navozujou a který se člověku jako jevějí. A ketamin je něco úplně jiného. Ketamin je anestetikum celkové, objevené v 60. letech, které se používá pro celkovou anestézii, to znamená narkózu. Kamarádi záchranáři mi vyprávili jako zajímavý historky s tím. Jo. Ale vždycky, a nepoužívalo se to jako psychedelikum, nebo jo, a chemicky to, nebo farmakologicky to funguje jako jinak, přes jiné receptory. Ale právě to, co se ví a co vědí ty anesteziologové, že v okamžiku, kdy ten člověk upadá do té anestezie, nebo když z ní vylejzá, když to končí, tak se objevují takovéhle jako vize. Takže z toho vyplývá, že když to dá v nízké dávce a ta se udržuje, tak vlastně to působí velmi podobně jako ten, jako to, jako psilocybí nebo LSD. Jo. My dneska už víme proč, víme, že nějaké prostě na té kaskádě těch molekulárních dějů, které mozku aktivují obě ty skupiny látek, to znamená jak ketamin, tak klasická psychedelika, se ten mechanismus prostě jako propojuje a někde to, tam už pak začne to fungovat najednou stejně. Takže ketamin působí podobně, ale v tom klinickém efektu, kdy se to testuje, tak víme, že ten antidepresivní efekt je tam robustní u ketaminu, ale je kratší, když to u psilocybínu jako zástupci těch klasických psychedelik je ten antidepresivní efekt jako delší. Proč tomu tak je? Je věc, která teďka aktuálně se velmi intenzivně taky jako studuje a zkoumá. LSD, které jste zmiňoval, taky zajímavý, je látka, která se dneska skoro nestuduje, skoro se nepoužívá v těch experimentech a netestuje se nebo velmi zřídka se testuje, protože LSD je nepraktické. Jo. My jsme, pozor na to, nejsme v nějakém jako rekreačním užívání nebo tak, my jsme v medicíně a my potřebujeme, když nějakou metodu jako vyvineme léčebnou, tak aby byla použitelná. Jo, aby se to prakticky, aby se to dalo použít. No. A s LSD je ten problém, že působí hrozně dlouho. Jo. 8-10 hodin je doba, která přesahuje standardní pracovní dobu těch psychoterapeutů. I ta menší dávka je takhle dlouhodobá. Trvá to moc dlouho, což je nepraktický. Jo. Stoupá, až to zavede do léčby standardně, což přijde velmi brzo. Ty látky, no taky velký rozdíl, jestli pojišťovna nebo nějaký jiný plátce bude platit prostě 12 hodin času toho terapeuta, nebo 6, jo, nebo 7. Takže to jsou věci, které jsou taky ve hře, když se vyvíjí vlastně nová léčebná metoda. Jo. Obecně ale platí, že ty velké naděje, které jsou vkládány do psychedeliky, asistované psychoterapie, jsou trošku komplikovány právě z těchto praktických aspektů. Ta léčba musí být taky jako uplatitelná. V Čechách to tak není, ale ve většině vyspělých států práce lidí, odborníků, profíků, který to dělají, má terapeutů, psychiatrů a tak dále, je to nejdražší, co na tom léčení je. Jo. A dneska vlastně, když většina těch studií, ze kterých vycházíme tady v těch tvrzeních, nebo já, jo, ze kterých vycházím, vypadá tak, že tam jsou dva psychoterapeuti během 8-hodinového sezení na psilocybínu, tak to je věc, která je pro jakoukoliv pojišťovnu takřka nezaplatitelná v tom vyspělém světě. Takže jedna z oblastí, která teďka vlastně se otvírá, kterou je nezbytné studovat, je, jak to prostě zjednodušit a zlevnit, prostě, aby to bylo použitelné. My víme, že ten efekt je jasný, ten efekt je prokázaný a teď se vlastně hledají cesty, jak to udělat, aby to bylo skutečně použitelné v praxi. To znamená nejenom ve studiích, jako jsou ty naše, ale normálně v reálném životě. Pokud máte rádi tady to smysluplné povídání o smyslu života, vědomí a tak dále, tak vás určitě bude bavit moje knížka Proti proudu. Je to nejlepší, co jsem za těch posledních 7 let vlastně zjistil od hostů Proti proudu o tom, jak žít dobrý život, jak mít spokojený vztahy, jak mít v pořádku finance, jak mít dlouhodobý přemýšlení a spoustu těch aspektů, který jsem vysledoval, že mý hosté vlastně dělají a díky tomu se jim daří dělat práci, která je baví, zároveň mít fajn život, za který jsou pyšní a který je baví žít, což si myslím, že by měl být cíl nás všech.
Takže knížka Proti proudu, dostupná ve všech knihkupectvích, dostupná i na webu protiproudu.store, kde ji můžete koupit přímo ode mě. Já se tam snažím do všech těch knížek dát vlastnoruční podpis a nějaký věnování, takže moc díky, že mě podpoříte tímhle způsobem a doufám, že si tenhle rozhovor užíváte. Zeptám se vás ještě, kde je ta hranice, protože dneska předpokládám, pokud člověk něco takového by chtěl zkusit, tak musí mít tu diagnózu, musí mít ten problém, na kterou se to testuje takhle. Kde je ta hranice, kdy, já nevím, určitě v nějakých zemích, pokud znáte správný lidi a máte peníze, tak si vlastně nějakého terapeuta můžete zaplatit a nějaký sezení si můžete udělat. A já vlastně nevím, jestli to může být dobrý nápad, i když člověk nemá depresi nebo jinou poruchu, jestli vlastně takový to, tak chci si, nevím, vyřešit vztah s rodičema. Jestli to je vlastně dobrý use case, anebo byste řekl, hele, vlastně tady to jsou nějaký nástroje, které jsou určený prostě pro nemocný lidi, nesahejte na to. No, to je trošku tricky otázka samozřejmě, protože cokoliv, co k tomu řekneme, tak tím se de facto dostáváme jako mimo zákon. A to teďka neříkám, že bych jako se tomu, bych se tomu vyhýbal, ale skutečně jako máme nějaký, tady jsou nějaké jako zákony, limitace a tohle je jako otázka, která je složitá. Jo. To znamená, je to dobrý nápad, aby někdo, no tak jako, má to svoje rizika. Obecně prostě po celém světě, ono vlastně už od těch 60. let, potom, co to bylo zakázáno, celosvětově fungovala síť prostě takových undergroundových terapeutů, někteří byli zcela seriózní, někteří byli prostě různí šarlatáni, samozřejmě jako ve všem, který fungovali, a jestli na ně člověk napojil, tak jo, se k tomu mohl dostat, ale bylo to drahý a tak dále. A do dneška to je stejně, jo. Ale jak vlastně prožíváme ten zvýšenou vlnu zájmu, tak jsou nejrůznější prostě organizace a skupiny své pomocní, kteří dodají nějaký jako sitry nebo ty terapeuty i jako mimo ten systém nebo paralelně s tím systémem a možný to je. Jo. Dál ty věci jsou jako v pohybu, jo. To znamená spektrum diagnóz a stavů, který se tím budou v budoucnu léčit, nebo tak to se bude rozšiřovat, protože se dneska testuje na kde co. Jo. Samozřejmě neurotické nebo neurózy jsou hnedka na řadě a to jsou takový ty aneurózy, takový ty běžný starosti, který jako, ty si dovedem představit. Jo. Pravou depresi, to je pro člověka těžko představitelné. To je příliš jako odlišné od normálního fungování lidské emotivity. Takže uvidíme, jak to bude. Jo. Ale abych to pro naše posluchače úplně jako ještě jako zjednodušil nebo formuloval přesněji, jo, tak v podstatě se vedou teďka dva a povedou se jako dvě diskuze. Jedna je ta vědecká, to znamená, u kterých diagnóz to funguje, jak to udělat a jak to administrovat, aby se to dal zaplatit a tak. To je to, o čem jsme mluvili, což je jako jeden proud diskuze, nebo proud jako snažení nebo výzkumu. Druhý proud je diskuze úplně obyčejná, to znamená, má se to omezovat nebo nemá. Jo? Jsou tam vůbec důvody pro tu restrikci? Jo? Připomínám, že psychedelika nejsou návyková z podstaty. Jo? To prostě to jsou jiný látky. Ono to je tak, že vlastně v tom roce 71 z důvodu hlavně politických a hnutí hippies a odporu válce proti Vietnamu vlastně bylo LSD a ty následný a psilocybín a pak ty novější, tam přiřadili, byli prostě zařazený do té skupiny těch nejvíc nebezpečných látek, ale spíš jako společensky z hlediska toho, co se dělo v 60. letech, s tím, že to LSD skutečně roli nějakou hrálo v té revoltě mladých lidí. Jo, já podhaduju tak, jako to bylo do 50%, zbytek, že byla prostě politika společenských, ale skutečně to jako akcelerovalo tohleto, to hnutí odporu nebo ty nepokoje a státy se k tomu takhle postavili, svět se k tomu takhle postavil, jo. Ale zdravotně, jo, se to mylně dostalo do stejné skupiny, jako je amfetamín nebo opioidy, heroin a tak dále. Tam to nemá co dělat. Všichni odborníci to vědí, to patří někam jinam. A otvírá to otázku, teda vlastně stát má právo kontrolovat jako který teda jako látky z hlediska obsazování kterých receptorů, kde je svoboda člověka a kde je povinnost státu. Já si myslím, že jednoznačně povinnost státu je chránit lidi před závislostma, to je jako jasná věc, protože s tím
ty omezují lidskou svobodu. Psychedelika lidskou svobodu v tomto slova smyslu, ve smyslu závislosti, prostě neovlivňují. Jo, to je jako jasný, to je jako bez zesporu. Takže to je další jako diskuze, která k tomu se vede, jakoby mimo ten vědecký, ten proud toho vědeckého myšlení. Jo, já se účastním té první diskuze, teda, takže k tomu druhému jako asi bylo dobrý. Chápu. No, jako já mám pocit, že to tak trošku už vožilo, jak byla ta kauza s těma polskýma šamanama a jahoskovýma, teda šamanama dávám možná do vozovek, ale tak jako, že to tu a tam vlastně tato debata jako ožije. Jo, ožije a ve světě to jako žije jako bouřlivě, jako v demokratickém světě to tam jako doopravdy. A já si myslím, že je dobrý, jak říkal Descartes, clare et distincte, jasně a zřetelně formulovat, o co tady jde. Jo? A otázka zní prostě, jako který látky mají být kontrolovaný a proč hlavně. Jo? A tato diskuze by se měla spustit a měla být skutečně jako poctivě vedená z pohledu jako klinického, z pohledu psychiatrů, adiktologů, ale taky z pohledu právníků, k těm, kteří se věnují prostě jako fungování státu. Jo? To je, ta diskuze není jako jednoznačná, já na to mám jako jednoznačný názor, ale měla by se jako spustit a měla by být jako správně formulovaná. V první řadě nezbytný ty látky oddělit, jako udělat s tou novou samostatnou skupinu a nedržet to ve stejné skupině těch nejpřísně kontrolovaných látek, které nemají medicínský využití. Jo? To je brzda pokroku. Takže za to se bojuje v odborných kruzích prostě celosvětově, aby došlo, což je iniciální krok, to je nezbytný. Když vezmete ten první, ten vědecký kruh, co se změnilo z těch posledních pár let? A já vím, že v Americe, nebo já třeba sleduju ty americké podcasty a tam se o tom jako mluví hrozně moc, v Čechách přibylo té pozornosti, peněz, úsilí v tomhle? Je to prostě trend, je to výzkumný trend a zatím z hlediska výsledků, které jsou publikovány, připomínám, že to ty studie, které vychází pozitivně ve prospěch efektu psychedelik, vychází v těch vůbec nejlepších žurnálech, to znamená jako, jo, to je prostě to je prostě fakt. Jo. Je to naděje, je to obrovská naděje prostě pro spoustu nemocných lidí, že budou vyléčeni a že budou vyléčeni rychle. Jo. Takže ta diskuze běží a posouvá se pochopitelně i ten mainstream, jako třeba vědecké. Jo? My u nás, jo, s Tomášem Páleníčkem a s Filipem Tilšem a s kolegama prostě se věnujeme, já 25 let dělám výzkum psychedelik a skutečně jako dřív to bylo tak, že třeba některý kolegové trošku nad tím zvedali obočí a bylo to takový jako lehce obskurní. Dneska už ne, dneska už i ty nejvíc konzervativní, aspoň nebo většina z nich, nebo s kým jsem mluvil, tak jako jsou přesvědčení, že to je prostě medicína, je věda, je to o evidenci a ty důkazy už jako jsou. Jo. Takže to posouvá. Samozřejmě ve společnosti je to taky trošku módní vlna, ta zase opadne a to bude podle mě jenom ve prospěch věci. Jo. Když ta módní vlna jako nese energii, možná nese peníze, ale nenese objektivitu, jen potřebujeme objektivita. Objektivitu, to je to základní. Myslíte, módní vlna trošku takový tý, jako... Jo, protože já to furt trošku vnímám z toho laického pohledu, z toho druhého směru, taková jako... snaha o možná nějakou zkratku. Jo? Přesně tak jste říkal, vlastně jako východní filozofie o tom je, možná se k tomu člověk může promeditovat, ale spoustu lidí si řekne, hele, a jako není přesně jednodušší se zaletět do Amazony. Mrknout se rovnou, no, jo. Jasně. No. Jo, určitě v tom je to taky. Je to a na druhou stranu je v tom prostě mnoho naděje. Jo, i pro teda lidi, kteří nemají žádný. Jo. Je to zajímavý fenomén, je prýma ho studovat a sledovat, kam se nám to posune. Já vím, že jste byl nějak nedávno i na Ukrajině, kde jste vlastně trošku jako řešil, jestli se tam nedají nějaký psychický problémy. Já jsem byl teďka na vlastně rekognoskační cestě, kterou organizovalo ministerstvo zahraničí a byl jsem a mým cílem bylo vlastně zjistit, jaká je tam situace v oblasti psychiatrie a případně definovat oblasti, se kterými by se mohli my jako Česká republika pomoct. Se mnou tam byli kolegové z popálenin, plastičtí chirurgové původně. Jo, a podobně vlastně jsme vlastně se snažili zjistit, jak by se dalo pomoct vlastně v těch oblastích těch popálenin. Bylo to extrémně, musím říct, zajímavý ta cesta a to z mnoha pohledů. A
jako strašně zajímavý bylo být ve státě, který je ve válce, a současně vidět, jaký to je a jak hrozně odlišný to je pro mě třeba od obrazu, který jsem měl normálně jako, jako z médií, ze zpráv a tak dále, jak to je úplně prostě něco odlišného. Což je jedna rovina toho, co jsem tam jako zažil. Druhá rovina byla, že jsme prošli prostě všechny nemocnice ve Lvově, všechny nemocnice v Kyjevě, různá psychiatrická zařízení a že jsem viděl prostě ten masivní to už se dá říct jako epidemie, prostě psychických problémů souvisejících s traumatem, s traumatizací, s psychickým traumatem. A to nejen u vojáků, u těch především, ale taky u civilistů, kteří vlastně jsou z těch, byli deportováni nebo utekli z těch okupovaných území. A mým cílem bylo hlavně popřemýšlet o tom, jak by se dalo pomoct ve ukrajinským kolegům právě v nějakých jako v léčbě traumatu, traumatizace, případně přímo posttraumatické stresové poruchy, takže na tom teďka pracujeme, navázali jsme spolupráci. Zítra máme společný kongres online s těmi kolegy a hledáme prostě cestu, jak by Česká republika mohla pomoct. Jak jste jenom zmínil, že vás to hodně překvapilo. V čem? Moc, no, mě třeba překvapilo to, jak málo jsou depresivní ti lidé, jak velká je tam úroveň odhodlání. A připadlo mi to, je to fakt jako blbý to říkat, jo, ale přišlo mi to, že tam je třeba lepší atmosféra než u nás, jako na ulici s lidma, když mluvíte. Oni jsou prostě odhodlaní, oni mají jasnou vizi, jasný cíl, porazit Rusko a ten stmelil tu společnost, aspoň v těch místech, kde jsem byl. Jo. Ten jako stmelil a ty lidi doopravdy jdou jedním směrem. Jo. Což ve zbytku Evropy a světa prostě nevidíte. Jo. My, každý z nás hledá vlastně nějakou vizi, lopotíme se prostě za věcma, u kterých víme, že jsou jako nepodstatné. Určitě to směřování jako není synchronizováno. Jo. Každý z nás jde jako jiným směrem, někdo potom, někdo po majetku, někdo po nějakým úspěchu, někdo takovou kariéru vonakou. Jo. Všichni tušíme, že něco není v pořádku, že tohle není smysl života. A tam paradoxně teda, a bohužel díky vlastně válce, najednou ty lidi mají jako jasnou vizi a bojují, jsou prostě odhodlaný, což je věc, kterou jsem se nedovedl představit vůbec. Jo. Samozřejmě taky to je trošku tím, že ta vláda dělá dobrou politiku. Jo. Takže tam přímo jako je politika, která podporuje to, aby lidi chodili prostě ven, na procházky, do hospod, aby se stýkali, aby korzovali prostě po ulici, aby byli spolu, aby drželi spolu. Protože jeden z nejdůležitějších mechanismů resilience, což je teďka módní termín v našem oboru, to znamená odolnosti proti stresu a zátěži, je vědomí prostě napojení na ostatní lidi. Jo, takže oni to vědí a tohle to podporují. Takže tam, když vyjdete, Praha je prázdná večer a tam prostě jsou plný ulice mladých, starých lidí, kteří tam zpívají, prostě jo, radujou se, pak je 12, to se musí domů, to je komisní hodina, to se všechno zavírá a musí být prázdní ulice, a do té doby tam to prostě žije společenským životem, který je pro mě nebývalý, jak náplavka. Jo, a to je celý město. Je pravda, že jako jeden z fenoménů, který jsem tady probíral, tuším s Tomášem Heislerem, on tomu říkal jako epidemie osamělosti. A no, že to je jako možná další věc, že? Která jo, jako, že... Přesně. Jo, takže ta atmosféra je jiná a taková, nechci říct jako radostná, to by bylo cynický, ale je taková jako odhodlaná a energizující. Já jsem se vrátil, jsem byl prostě plný energie po relativně velmi náročné služební cestě. Jo. Od rána do večera jednání na ministerstvu, v nemocnicích, jako fakt jako cesta složit, nebo náročná, ale z tohle pohledu to bylo nesmírně nabíjející. Měl jsem ještě možná jako trošičku dva dotazy od posluchačů. Možná je zkusím, jedna věc se trošičku vrací, jak jste říkal, jak fungují ty antidepresiva. Někdo se tam ptal na tu novou generaci antidepresiv. Já se přiznám, že úplně laicky nevím, Abilify a jako nějaká nová generace. Je to, protože předpokládám, já nevím, trošku jako mluví to o tom, že neleze to trošku do zelí tomu farmaprůmyslu teďko? Jako co, když... ta psychedelika? No, to je super otázka. Tak zaprvé, nové generace psychofarmak. Abilify teda skoro okolností není antidepresivum, je to antipsychotikum, ale to je jedno. Jasně. Pojďme to říct obecně. Ještě v 90. letech to bylo tak, že farmaceutický průmysl investoval miliardy do psychofarmak, léků na psychické poruchy, a vlastně každý rok jsme měli jedno, dvě, tři nová psychofarmaka. Jo. Po
potom vlastně od začátku milénia se to postupně tlumilo a dneska v podstatě žádná principiálně nová psychofarmáka skoro nejsou. Jo. To je tak jeden lék jednou za několik let, což je velká škoda. Má to několik důvodů, spíš takových jako technických, nevím, jestli tím stoupá administrativní zátěž, prodražou se ty studie a díky tomu, že jsou větší nároky těch regulačních autorit, FDA v Americe, SÚKL u nás, tak prostě letí nahoru cena vývoje těch léků a když vyvíjíte nový lék, tak fakt není jistý, jestli se dostane k tomu uživateli nakonec jako do používání a jestli se zaplatí teda ten vývoj. Jo. Takže jinými slovy, je to strašně riskantní pro ty farmaceutické firmy psychofarmaka znovu nějaká nová jako vyrábět a vyvíjet. Takže jejich pozornost se obrátila k jiným věcem, biologika, léčba zánětu a tak dále. A my moc toho nového v té psychiatrii v posledních letech bohužel nemáme. Občas se objeví nějaké nové antidepresivum, ale je to hrozně málo. Jo. Takže překvapivě teda ten boom zájmu o psychedelika jako léky, zatím to nevypadá, že by měl co ohrožovat. Jo, protože ty pipeliny těch farmaceutických firm víceméně jako vyschly, nebo jenom pár firm něco dělá. Je to marginální. No, na druhou stranu pochopitelně, aby potom se to začalo vyrábět a dostalo se to jako k uživatelům, tak to bude muset někdo vyrábět a nějaké firmy z toho budou muset jako ujmout. A ta situace je hrozně složitá, protože většina těch látek, které dneska studujeme, jsou látky staré, už na ně není ochrana, není, jo, to všechno vypršelo. Aby to někdo vyrábět, byla distribuoval ta farmaceutická firma, jo, tak se na to musí vydělat, což je logicky, musí zaplatit. A to pole je takový, jako z tohoto pohledu poměrně hledá se to, jo, hledá se to, jak to udělat. Jo. Jedna z představ je, že to, co by se patentovalo, jo, těžko se dá patentovat, když to je molekula stará tisíce let, nebo molekula stará, dejme tomu, psilocybin nějakých kolik, 70 let, co bylo synteticky vlastně vyroben. Takže je to takový trošku pole, prostě, jak říkám, trošku zmatečný. A jako je správný, že ty antidepresiva mají vlastně takovou negativní pověst? Protože já přesně tím, že jsem se nikdy s tím osobně nesetkal, vlastně jenom vidím ty statistiky, kolik lidí je na tom závislej v Americe a tak dále. A jak se to jako možná nebo jako možná zbytečně předepisuje v některých případech? Jo, no, to zase je zase trošku složitější, jo, ta otázka. Za prvé, antidepresiva nedělají návyk, to je vyloučený. Prostě, jo, tato antidepresiva nedělají návyk, tečka. Jo. Teoreticky někdo může se to jako hůř u něj vysazovat, ale normálně já vysazuju každý den, nebo furt jako vysazují jako antidepresiva, ze dne na den to vysadíte a málo kdo má s tím jakýkoliv problém s těch pacientů. Jo? Vlastně není to návykový, mechanismus účinku je jiný než u návykových látek, takže tohle ten problém není. Jo? Problém může být v tom, že vlastně indikace pro antidepresiva jsou poměrně jako široké. My tím neléčíme jenom depresi a my tím léčíme taky jako první volba farmace, když léky, tak tím léčíme jako neurózy. Když léka má, tak antidepresivy. Jo? Ne anxiolytika, diazepam a jeho deriváty, to se snažíme vůbec jako nedávat, když to jenom trošku jde, ale léčíme to antidepresivy. No a jakmile vlastně vstoupíme do úzkostných nebo neurotických poruch, což takový ty měkčí, neříkám lehčí, utrpení je tam veliký, taky s tím spojený, ale tak najednou tam ta hranice, co už je, neuróza nebo úzkostná porucha, co ještě není, jo, je mnohem víc rozmazaná než třeba u těžších depresí. A samozřejmě, jak narůstá úzkosti v populaci obecně, tak narůstá taky užívání antidepresiv a 100% máte pravdu, že ne každý, kdo to užívá doopravdy indikovaně, ale je to problém spíš životního stylu a společenské situace než závislosti. Jo, já učím mediky, když máte depresi, tak mnohem větší chyba je antidepresiva nedat, než je dát. Prostě potenciálně toho člověka můžeme ztratit, spáchá sebevraždu. Jo. Takže antidepresiva jsou léky, které je dobré postavit tam, kam patří, mluvit o nich objektivně, ani je nedémonizovat, ale zase ani z nich nedělat všespasitelnou věc, jako se třeba dělala kdysi z Prozaku, jo, když byly objevena ta novější antidepresiva. Prozak, taková ikonický lék v Americe, tak tam byly obrovské očekávání. Jako.
že to prostě vyřeší úplně všechno a změní to společnost, a že evropská společnost nebo ta euroamerická společnost, že společnost byla úspěšná, byla teorie jako nesmyslná, bizarní, jo, že bílí nebo ty euroamerická populace byla tak úspěšná, že vlastně jako bazálně jsme všichni nešťastní trošku. Jo, jsme trošku jako úzkostní, nespokojení trvale, a proto jsme měli potřebu expandovat prostě do Asie, mít kolonie, obsazovat zpět, neustále bojovat, takže to bylo nějaký trvalý jako nespokojenosti spojený s nedostatkem serotoninu, další nesmysl. A že proto vlastně ta antidepresiva, jo, takovýhle prostě byly jako přehnaná očekávání. Takže antidepresiva jsou jako super léky, bez nich se neobejdem, zachraňují každý rok prostě desítky milionů životů, určitě nebudou nikdy kompletně nahrazena ničím jiným, ani ne psychedeliky, jo, to prostě určitě zůstane, ale musíme prostě, nemůžeme je přeceňovat. No, jak jsi říkal, tu nespokojenost, to je špatná teorie. Není to tak trošku, že ta jako nespokojenost je nějaká ta jako součást naší, a je to vlastně o tom balancování takového to její nespokojenosti a nějaký touhy jako chtít víc a zároveň ty jako životní spokojenosti. No, ta teorie nebyla úplně blbá. Já říkám, že byla špatná. Já říkám, že prostě se neprokázala, že to bylo určitě strašný jako zjednodušení. Jo? Ale nemělo, pak to nedostalo žádnou jako podporu. Tak spíš to bereme jako takovou jako kuriozitu, tu teorii, ale špatně vystavěná jako nebyla. Proto byla populární tenkrát. Jasně. Když se bavíme o té podpoře, občas proběhne zprávou, že vlastně váš fond Psyres, se tušte? Je to ten hlavní způsob, jakým způsobem financujete váš výzkum vlastně z darů nebo z příspěvků? Jo, jako, no, my normálně u nás v ústavu, stejně tak jako na univerzitě, kde na fakultě lékařské, kde působím primárně, samozřejmě hlavní zdroj financování byl z grantů, jako z grantových agentur, které dostáváme od státu, takže naším jako důležitým zdrojem financí je grantová agentura Ministerstva zdravotnictví, což je hlavní jako podpora našeho výzkumu, případně nějaké evropské granty. My jsme založili před už teďka už více lety vlastně Psyres jako nadační fond, prostě z toho důvodu, aby se mohly jako rychle ty studie, jako to testování, aby rychle probíhalo, protože prostě věříme tomu, že se to má studovat a že ten potenciál je obrovský. Jo? Když napíšete grant, tak to trvá dlouho. Když ho podáte, tak máte 5% šanci, že ho dostanete, jo? Nebo maximálně 10%. Takže jsme nechtěli být úplně závislí vlastně na té grantové agentuře, prostě proto, že to je přímá kompetice a může tam přijít lepší grant, jo? Nebo tam může přijít grant, který doopravdy je třeba potřebnější v danou chvíli, jo? Když bychom, jo, bavme se o tom, že jste jako pod stejnou grantovou agenturou, kde soutěžíte o léčbu deprese, která doprovází onkologická onemocnění, což je můj hlavní projekt teďka, co dělám, anebo tam je jiný grant, který míří přímo na léčbu té onkologické diagnózy. Jo? Jo, takže to je prostě složitý, to není, že bych to hodnotil, tak jsme chtěli být jako hodně, jako víc jako nezávislí a současně okolo jsme viděli, že spousta lidí, kteří té věci věří a rádi by jako přispěli. Tak jsme založili ten fond a dobře jsme udělali, protože ku příkladu třeba ta studie s těmi pacienty onkologickými, s depresí, tak ta grant ještě nemá, ale už běží. Jo? Už máme první pacienty, což by bez toho nadačního fondu jako nešlo. Takže máme ten nadační fond, který je buď to na takové překlenovací období, nebo na výzkum úplně takových jako témat, na které by určitě nešlo dostat ten grant, protože to je příliš třeba nové, nebo tak. Takže existuje tady ten nadační fond. No. A jedna z takových častých ještě věcí vlastně po psychedelickým užití, mám pocit, lidi mluví o takzvaný smrti ega. Můžete to popsat? Nebo mě je jasný, že popisovat tady ty věci je docela těžký, ale možná pojďme to trošku. Jo, to víte, že jo. Já nevím, máte nějakou vlastní zkušenost třeba? No, samozřejmě, že mám vlastní zkušenost a to nejednou, jako mnohokrát, jako to je jasný. Tak my jsme těch studií dělali hodně a vlastně začínali jsme se studiemi na zdravých dobrovolnicích a pro mě otázku etiky, abych byl mezi těmi zdravými dobrovolníky jako první, prostě proto, abych viděl, jak ten celý projekt je koncipován, jestli to dobře uděláno. Jo, prostě přijím to jako, že by člověk tam měl jít sám z kůží na trh. Takže ty zkušenosti mám a to, čemu se říká smrt ega, nebo se spíš říká jako ego, jako rozpuštění, jako ega, je jeden z mechanismů, nebo jeden z prožitků, které jsou v podstatě jako relativně časté u toho. Takhle, abych to řekl úplně přesně. Ta
ta psychedelická zkušenost má jako několik dimenzí. Jo, to má několik, má celou řadu jako projevů, ale který se zjednodušejí, tak se dají dát do několika jakoby dimenzí. Jedna z nich je ten, vlastně ta, jsou ty změny vnímání, to znamená, to jsou ty různé jako obrazy, mandaly, symetrické objekty podle více os, čtyřdimenzionální vidění a tak dále. Prostě to je jakoby ty percepční změny. To je... Není to čistě jako, že se vám hybou mraky, je to spíš jako... Fakt jako něco úplně... Jako se roztočí jako kolotoč a běhají v nich světýlka, a ty cestujou, je to nádherný, jako, že říká wow, jako to je možný, tohle žádná počítačová grafika by nezvládla. Pak přijde domů a začne zkoušet to namalovat, jo, tohleto, jo. A to je jedna dimenze. Jo. Druhá dimenze se týká toho právě, o čem vy hovoříte, a to je něco jako rozpuštění hranic mezi člověkem a světem. Jo, aby jsme si to vysvětlili. Když se zeptám, kde máte vy hranice, nebo se zeptáte mě, tak řekneme, ty hranice jsou někde vlastně na povrchu mého těla. Jo? Kůže je ta hranice, pod kterou jsem já, a nad kterou, no, mimo kterou už jako nejsem já, to už ten svět. Jo? A vytváří to hranici já a svět. Tahle ta hranice v případě člověka je nastavená prostě před povrchem těla, tak to jako cítíme. Nicméně, když přijete o ruku, o nohu, nebo o prst, nebo když si ostříháte nechty, jo, tak vlastně pořád jste to vy. Jo. Takže, co tím chci říct, tato hranice je nastavená jako iluzorně, nebo arbitrálně. Jo. Ona by mohla být teoreticky větší, ale by mohla být menší, ta hranice, mezi tím, co jsem já a co už je svět. Jo. Musím říct, aha, no tak já jsem mozek a svět začíná tam, kde mám já tělo. Jo, rozumíte, to jsou prostě různé možnosti, které jsou jako myslitelné, ale pro nás platí jenom ta jedna hranice, jenom to povrch toho těla. Nebo. A takže to je věc, která je nastavená, jak říkám, arbitrálně, nebo nějak jako tak, jak jsme uspořádaný, jako, tak to máme my v té psychice a ta hranice na psychedelicích se může rozplynout úplně. Jo? To znamená, se dojde k posunu té hranice, případně do úplného prolnutí mezi tím, co považuji sám za sebe a tím, co považuji za svět. Jakoby člověk se prolne s tím světem, hovoří se o prožitcích jednoty s lidstvem, nebo jednoty ze zemí, jednoty s přírodou, jednoty s vesmírem, s univerzem, s všemírem, s mnoho vesmírem, já nevím, s čím vším. A tohle jsou jako relativně typický prožitky rozpuštění těch hranic, který jsou dneska vysoce ceněný, protože se ukazuje, že zrovna tato dimenze, nebo se tomu říká oceánická bezbřehost, jak je další jako termín, který odborný, který se proto používá, jsou přesně jako tou dimenzí, na které záleží. Jo? Protože čím víc tato dimenze je vyjádřená, tím větší je ten psychologický, pozitivní psychologický nebo antidepresivní efekt. Jo? To znamená, pro nás... Čím víc strávíte z téhle fázy? Jo. A čím víc je vyjádřená, čím víc jako byste rozpuštěný do toho světa. A to je to ego resolution, nebo to, jo, to rozpuštění. To ego se rozpouští a člověk se stává, protože furt myslíte, tam nejste bezvědomí, že? Během té intoxikantu člověk furt si jako vědom toho já, ale to já se jakoby rozšíří do světa, rozšiřuje se do něčeho, co normálně považuji za to ostatní, ne za sebe. Mm-hmm. Jo? A to je jako, takže v tom psychedelic science, v tom směru toho výzkumu psychedelické vědy, je to něco, co je považované jako za takovou jako metu, nebo za něco, čemu se dává velký důraz, protože empiricky se ukázalo, že to je jako prediktor pozitivního efektu klinického, třeba i dlouhodobého antidepresivního. Jo? A zeptávali se, proč? Jo? Tak ono v podstatě ani není až tak divu, protože to, že se rozpustí mě hranice, jo, stejně tak, jako že se zastaví čas, nebo že prostě jinak plyne čas, to je další, co tam patří, jo, mezi ty pozitivní prediktory, nebo že se zkroutí prostor. Jo. Jsou přesně vlastně ty známky toho, že to myšlení běží skutečně hodně jinak, jo, než normálně. A čím víc jinak ty psychické pochody běží, tak tím větší jinakost, tím větší deviace od toho standardního úhlu pohledu je tam jakoby přítomná a proto je to víc obohacující. Dá to člověku pak trošku tu větší, já nevím, mapu té reality? A nebo je to jako vlastně ohraničený a prostě je to jiná realita, ale do toho jako běžného světa to člověku za stolik nedá? No,
To je dobrá otázka, ale velmi složitá. Jo. Já se záměrně vždycky jako zdráhám se vyjadřit tomu, jestli vhled do reality daný těmi psychedeliky jakoby je nějakým způsobem jako blíž tomu, jak ta realita je uspořádaná doopravdy. Jako, že jo, nějaký ontologická dimenze. Samozřejmě se to nabízí, ale je to lákavá představa. Ale je to neseriózní o tom spekulovat, že nemůžeme to dokázat, když nemáme ten etalon, to znamená, nevíme, co je ta objektivní realita, tak těžko můžeme říct, jestli náš normální konsenzuální stav, v kterém my dva jsme teďka, anebo stav za ty intoxikace je blíž tomu, když nevíme přesně čemu. Jako jo. Takže to je prostě, abychom se dostali do logické pasti a to. Tomu se chce vyhnout, aby jsme byli seriózní. Ale to, co to dá člověku, jo, co mu to dá, je prostě nesmírně zajímavá zkušenost, která se týká toho, že vlastně to, jak vidíme svět, jako je nesamozřejmý. Že to, jak já jsem usazený v tom světě, že věci, které považuji za samozřejmé, že skutečně to je odraz toho světa, se můžou na 200 mikrogramech LSD změnit takovýmhle způsobem a na 25 mg psilocybínu taky takovým podobným, ale trošku jiným. To samo o sobě je nesmírně zajímavá teda jako epistemická zkušenost nebo filozofická zkušenost, kterou když člověk zažije, tak si myslím, že je jako výrazně větším bezpečí vůči nejrůznější jako nástrahám, které na každého z nás čekají a ta největší je tam na samém konci, ta nástraha. Takže mít takovouhle jako zkušenost, jo, která není jinak dosáhnutelná nebo je obtížně, tak to je to, co si myslím, že nám to dá. Jo, že to jako zpochybní věci, které jsme považovali za jednou provždy jako daný a nás svazující. Je to jako rozšiřuje prostor nějaké jako svobody, což je taky to, co souvisí vlastně s tím klinickým efektem u různých psychiatrických diagnóz. A možná ještě poslední úplně bod. Já vím, že vy jste minulý týden mluvil o problematice toho bad tripu, no jsme to taky zmínili. No. Já právě teď už z psychedeliky mám jenom tady ty typy zážitků, nebo ne asi bad tripu, to bych asi přeháněl. Myslím si, že bad trip si já představuju trošku tak, jak byste říkal, ty lidi, co se vyšli za okna. Ale jak i nebo je i to pozitivní? A je mi jasný, že tady chci po vás shrnout jako dvouhodinovou přednášku do pár minut. Jo, já jsem měl na filozofické fakultě minulý týden přednášku, asi skutečně dvouhodinovou, chudáci posluchači, kde jsem se nad tím jako zamýšlel. A zamýšlel jsem se nad tímto paradoxem. Jo. To, čemu říkáme bad trip nebo náročná psychedelická zkušenost, to jsou de facto synonyma, je doopravdy jako nesmírně nepříjemná jako reakce, ne úplně častá, když to dělá dobře, ale může se vyskytnout jako kdykoliv a u každého. No, já jsem třeba udělal samozřejmě všechno špatně, že žádná příprava, žádný jasně, setting, žádný sitter, jako všechno, jakože vlastně jo. Dneska už vím všechno špatně. Když to člověk udělá blbě, něco blbě, tak je to jasný. A musím stát, i když uděláte všechno dobře, to je ten point. Jako, jo, ale samozřejmě s menší pravděpodobností, ale stát se to prostě může, to je jasně. Singularita, to může dopadnout jakkoliv. Proto je dobrý, aby tam prostě to bylo dělané správně a s těmi terapeuty, který člověk doprovázejí, aby s tím uměli pracovat. Ale ten paradox vlastně. O kterém byla ta přednáška, spočívá v tomto. Ačkoliv ta zkušenost je takhle strašně děsivá, fakt děsivá zkušenost, která je spojená s pocitem nekonečného utrpení, nekonečného trápení, zakletí prostě do trvalého zbláznění se, smrti, která není vysvobozením a tak dále. To děsivý ty prožitky. Jak je možný, že to zlepšuje well-being a spokojenost člověka z dlouhodobého horizontu potom? Jo, což se ukazuje, jako, jo, je proto evidence, která není úplně slabá, jako není to úplně 100% jistý, jsem taky říkal, že, to je jako, že ta premisa je taková, ale jak to je možný. Jo? A proč takhle děsivá zkušenost nakonec vede k tomu, že člověka obohatí a člověk je spokojnější. Tak o tom byla ta přednáška, poenta byla ta, že to umožňuje zase, jak jsme o tom teďka mluvili, tak velkou jinakost, že se to dotýká nějakých jako bazálních psychologicko-filozofických, nějakého bazálního psychologicko-filozofického rozhraní, který, když jednou člověk jako nahlídne, byť za strašně vysokou cenu, protože to je nebezpečná věc, ten bad trip, tak mu to může nějakým způsobem dlouhodobě jako ho to obohatit a pomoct mu to. No, tak to bylo to spekulativní a víc filozofický než medicínský, to povídání bylo. Jo. No, tak je pravda, že pak, když si člověk teda uvědomí, že se fakt nezbláznil, že všechno bude fajn zase, tak, tak je to fajn. No, jasně. To je jedno vysvětlení. Já jsem říkal, jsou dvě vysvětlení, proč to funguje. Jedno je to, co jsem říkal, to složitý, a to jednoduše, že tak uvědomí. Tak takhle hnusně už mě v životě nebude. Jako. Super. Jiří, díky moc, abych vám...
chtěl dát moji knížku. Ježíš, moc děkuji, Dané, moc děkuji za skvělý dotazy, za pozvání a za skvělý popovídání. Děkuji. Paráda, taky moc díky. Díky. Krása. Takže díky moc, že jste sledovali tenhle rozhovor s Jiřím Horáčkem. Dejte mi vědět, jak se vám líbil. Dejte lajky, palce, sdílení a všechny věci, které pomáhají algoritmům, ať už YouTube nebo sociální sítí, tenhle podcast poslat dál. Moc díky za sledování a budu se na vás těšit u dalšího dílu. Čau.